Třetí hrací den European Masters té základní části je konečně tady. Dalších šest zápasů. Dalších šest BO jedniček je teď před námi. No a včera to bylo velmi zajímavé. Viděli jsme spoustu nových týmů, viděli jsme All Stars Origin, kteří nebyli úplně úspěšní. Viděli jsme nejlepší tým planety Clicktech. No a co nám ukáže dnešek? To je velkou otázkou, samozřejmě u mikrofonu Petr Ksnapirák, Michal Bronko Šembera, asi vás to úplně nebude šokovat. A pojďme na první zápas, Origin jsou zpátky. Tentokrát jejich soupeř ze Spojeného království, i když nemá žádné anglické hráče. No a Origin opět obrovská priorita na tu Tristanu, tu jsme včera viděli Forgvena hrát, získal dvě asistence, ani jeden kill, ani jednu smrt v tom zápase, úplně se nedostal do té fáze, že by tam mohl dát takovéto 1v9 s tím Marksmanem. Jenom ty problémy byly hodně jak na top lane, tak v jungli. Insec a Xpect neměli úplně nejlepší vstup do toho European Masters, ale samozřejmě stále se Origin může porvat o ten postup a ono postupují ze skupiny tři týmy, takže prostě stačí vyhrát jeden zápas. Je to tak easy. Aspoň jeden. Jeden jedinej. Pro mě absolutně nepochopitelný, že nepřichází vůbec žádná priorita na Ryzeho. Ani od Origin, ani od Excelu. Chápu, že v moment, kdy Excel na patchi 8.6, na kterém jsme, jdou pro Cassiopeu, tak je to OK. Cassiopeia je tady podle mě rovnocenným čempionem Ryzeho. Oproti našemu live patchi, kde já osobně jako midlaner můžu říct, a dokonce jsem tomu sám věnoval ten čas, že jsem ten matchup záměrně zkusil, je Cassiopeia opravdu slabší už oproti Ryzeovi, ale na tomhle patchi si myslím, že jsou even. Přesto ale Ryze má snad 100% pick ban zatím na European Masters. Nepamatuju si, že by některou hru byl otevřený a nebyl snad pick. A tentokrát ale Origin a Excel, ani jeden z týmu neprojevuje o něj zájem, to je snad poprvé, já jsem z toho trochu v šoku, ale uvidíme. Origin evidentně, nebo takhle, Excel evidentně sází na to, že Froggen Ryzeho zřejmě nehraje. A tady přichází priorita pro Orianu, tak aby Origin získali comfort pick pro svého midlanera. No, Excel by chtěli pro sebe evidentně získat Alistara, byl tam ten ban na Morganu, mají piknutou Kaisu. Takže to je ta asi nejznámější botlinka právě s Kaisou, kterou celky hodně preferují. Uvidíme, jestli Origin půjde do toho banu právě na Alistara, protože teoreticky oni mají toho skanera, takže třeba i Tahmkench by pro ně mohl být dobrý ban, ale zase Tahmkench a Kaisa není tak silné kombo. To je jedna důležitá věc, takže si myslím, že spíš ten Alistar by tady mohl jít do toho banu. A možná i měl být. Takže jinak OG budou čelit právě tady té botlince. Jestli třeba na to mají připravenou odpověď, to uvidíme. Ale tady je ten Alistar. OK. Excel zatím mají úplně všechno, co potřebují. Mají Kaisu, což je hrdina s obrovskou prioritou. Zvolili Cassiopeu na místo Ryzeho, přesto ale se jedná o jednoho z nejsilnějších midlanerů. Mají junglera, který je tanky, zajistí iniciaci, je schopný bojovat jeden na jednoho i dva na dva velmi efektivně. Sejuani je všestranný pick, který je dobrý a jediný, s čím je problém, tak je Trundle, který byl v banu. Zatím se mi draft Excelu líbí hrozně moc. Origin, vzhledem k tomu, kolik mají oldschool hráčů, tak se tomu trošku přibližuje i ten draft. Je to takový... To je jak s muzikou. Stará muzika je super, ale hold, už je to třeba kolikrát oldies, když si posloucháš to, co se ti líbí. A to je takový jako s Origin teďka. Máme tam starší hráče a oni mají super hrdiny, ale... Tyhle ty piky jsme až na samozřejmě Skarnera a Sajona, kteří se vrátili teďka, s velkou prioritou na Tristanu, s velkou prioritou na Orianu. To není úplně moderní pojetí League of Legends, já jsem velmi zvědavý, jestli Origin naopak jsou třeba one step ahead a ví, že tyhle ty retro piky se nám vrací. No. Ale zatím se mi kombinace, kterou mají Excel, díky Kaise, díky Cassiopeii, líbí daleko víc. Já jsem zvědavý, co je doplní na top lane, no, neočekával bych, že by to byl Singed. Rád bych ho viděl, ale... Asi se to úplně nestane. To je přesně jenom hrdina, kterého si troufne piknout maximálně Impact s Team Liquid, jako jeden z mála hráčů. Ale Karma. A nakonec, teď jsem zvědavý, jestli to bude Karma na midlane nebo Karma na top lane. A já myslím, že to bude Karma na midlane. A Cassiopeu tedy uvidíme na top lane. Není to poprvé úplně by nás to nezaskočilo, pokud by takhle přišel ten matchup. Hráči samozřejmě ještě mají pár vteřinek, ale od Excelu tam máme takové ty hrdiny, které už jsme mohli sledovat, už jsme mohli vidět, dokonce i tady ty kombinace, když mají Kaisu, budou to hrát okolo toho, což je víceméně kompozice, kterou už jsme viděli s tou Karmou na midlane, prostě ty jedeš protect Kaisa kompozici s dobrou frontlinkou, kterou udělá Sejuani, Alistar i Engage, tam pro ně je.
A prostě Karma jenom naštítuje jakoby tu Kaisu a běž, zabij. Jako, to je ten úkol, nic jinýho. Je to Cassiopeia top lane, tedy. Což nás úplně nepřekvapí. Cassiopeia má super matchupy proti všem tady těmhletěm tankům. Navíc znovu omývaná runa Presence of Mind je aktivní a dobrá pro Cassiopeu ještě na tomto patchi. To znamená, že nemá na lince problémy s manou, dokáže ji efektivně zapušovat, dokáže využívat délku té linky, to si konec konců minule zmiňoval ty a měl jsi naprostou pravdu, aby vychaseoval target pomocí face rushe. Trošku nevýhoda je, že musí hrát teleport, což proti Sejuani jako jenom Repatriate, Filiate, Spiritu Sancti, protože... Skarnerovi. A pardon, proti Skarnerovi, to už je jedno. To je víceméně crowd control jako crowd control. Nemluvíme o levelu 6, kdy ti ten cleanse nepomůže proti Skarnerovi, ale mluvíme o tom stunu. Nivon, když tě trefí Ečkem, jak ti prostě může flashnout. A nebo kdyby tě měl flashnout s tím red buffem, tak se ti strašně blbě utíká za Cassiopeu. Za Cassiopeu v 90% zápasů potřebuješ combat summoner spell. Heal, cleanse, exhaust, bariéru, to je jedno. Volíš prostě něco, co ti pomůže přežít gengy, protože jsi hrozně náchylný na ty gengy. To pro top lane Kasi úplně neplatí. Na druhou stranu, tam ještě větší síla v souboji jeden na jednoho, než na midlane. Právě z důvodů, které jsme zmínili. Můžeme říct, že Karma na midlane je safe pick, který jsme viděli, že dobře funguje. Hlavně okolo Kaisy v kombinaci s Kaisou, to je ještě silnější než obvykle. I ten movement speed, který... nebo ty štíty a movement speed budou i pro tu Cassiopeu, tam to bude naprosto skvělý, protože ta najednou začne lítat, nepotřebuje navíc tenhle ten moment ghost a ani nebude závislá na tom, že dostane ten face rush buff, prostě to vyběhne dopředu s tím movement speedem od Karmy a zabije to. Mně se to líbí, mně se osobně líbí draft týmu Excel, možná ještě o něco víc než Origin. No, určitě ten draft je zajímavý, ale ta Cassiopeia na top lane musí dát hodně velký pozor na ty genky, ona je hrozně náchylná. Sion po levelu 6 může úplně v pohodě najít ten engage, tam ti prostě nepomůže ani miasma, ani petrifying gaze, prostě nezastavíš toho Siona v tom rozletu. A ve chvíli tam bude připravený i skáner, tak oni jsou schopni vyprodukovat i nějaké to DPS, aby dokázali prostě tu Cassiopeiu zabít situaci 2v1, když to dokáží správně exekuovat a když tam bude ready ten impale. Já jsem si všiml, že Froggen měl healat na 6, nakonec má cleanse, protože ty by tady měl heal na midlane, protože Sejuani, Cassiopeia a všemu, tak by to bylo hodně špatný, takže cleanse určitě je dobrý pickup pro něj. Prosto souhlasím, tam nejde to hrát bez cleansu v ten No nejde, no, to by bylo fakt šílený proti tomu, co má enemy team, tam ten cleanse má obrovskou hodnotu pro Orianu. Hlavně jungle mid kombinace, že jo? No a jedna věc, kterou OG budou potřebovat, aby se jim povedla, oproti tomu včerejšku, aby Insek měl dobrý vstup do toho zápasu, aby byl aktivní na mapě s tím skánerem, což určitě může, alespoň po té, co získá ten level 6, klidně samozřejmě se dá něco vymyslet i předtím. Protože oni mají hodně skillující teamkom s Tristanou a s Orianou, tam se nebavíš o tom, že prostě budeš úplně extra silný midgame, ale spíš opravdu jakoby v tom late gameu, po té alespoň 30. minutě, klidně i o něco později. A do té doby oni by spíš chtěli hrát relativně opatrně, pokud nedokážou nabrat nějaký lead a počet prostě na ty itemy pro Forgivena. Nedostat se behind, tak jako včera, protože v tu chvíli se ta Tristana už neudělá tolik. Quick got of OW od Alistara. Insek nedostal vůbec žádný pull. Rozhodl se zabrat si vlastně ten jeden Spire pro sebe u Blue Buffu a pak přerotovat dolů Sandu, ale zjistil pro svůj tým zásadní informace. On šel face check na soupeřící Blue Buff, vlastně předtím, než se potkali minioni na topside. A položil tam, nebo nevím, jestli položil Vardu, možná ne, nepoložil, ale podíval se, zkrátka, jestli někdo zabíjí ten blue buff nebo ne. Nespatřil Inseka, hnedka napingoval týmu, že začíná na red buffu. Tudíž, Sandu ví, že může očekávat level 3 gank, pokud nebude hrát opatrně. Mm-hmm. No, Texer se teďka ale potká s Insekem, tak by měl být úplně v pohodě. Tak jsem navíc dostal procnutý ten Resolve strom, takže kdyby se teď Insek rozhodl proti němu fightit, tak je reálná šance, že by ho přehrál. Záleží hodně, kdo má tu Spyru, já myslím, že to má Texer získanou pro sebe. A proto z toho důvodu tam Insek nešel, protože tam by neměl ty bonusové staty. Právě v tom kruhu a bez toho úplně fightit nechceš tu 1v1. Že to samozřejmě tomu skanerovi ohromně pomůže. Je to hrozně moc attack speed, což všichni víme, jak je attack speed důležitý pro junglera na early. No a tady vidíme tu nepříjemnou toplinku, kde se strašně blbě něco vyvádí. Insek přichází s prvním gengem, teď to bude zapušováno, velmi opatrně hraje Sandu, ten by měl dostat level up a tady má Presence of Mind, teďka face checkne, ale má manu zadarmo, dá se to zahrát, ale nemá ten cleanse, netrefuje svoje kvéčko, jde do flashe, přes zeď nakonec, neflashuje ani.
Expect ze strachu, že to do něj Cassiopeia otočí. Teď se divím, že tam a Insek kdyby... nejspíš ze strachu z countergangu. Jestli si říkal, že třeba sendu to bejti, že čekáš, tam Insek naskočí dopředu. Říká, nešel. Nešel kupředu, což si myslím, že upřímně mohl, protože poté, co sendu netrefil ten první poison ze svého kvěčka, tak tam prostě nějaký cooldown ne, okolo kterého se dohrát. Flash? Ani Miasma nebyla ready, protože to používal na tu waveu a to na začátku zápasu kodně je opravdu, to má nějaký 14 teřek cooldown, jako, má to prostě, je to relativně dlouhý cooldown, takže to taky nebyla ready. Tak či tak, sendu to přežívá hodně dobře. Dokázalo pro sebe urvat ten tier buy, což je úplně to nejdůležitější pro Cassiopeiu, aby na ten první pack měla na tu týrku a mohla dál pokračovat v tom pušování, v tom samozřejmě teďka i stackování. Neustále pušující Oriana je hrdina, který se dá velmi snadno ganknout, minimálně z něj získat jeden či druhý nebo oba dva summoner spely. Je ale potřeba, aby se ukázal Taxer, taky okolo midlane. Ten evidentně jede ale těžký power farm do 6. levelu. Možná vědomi si angličtí hráči, nebo spíš hráči reprezentující anglický region, své síly v late game úplně nechtějí teď provokovat. Já se nebojím říct, že jsou o dost silnější v lateu. Přestože je tam právě třeba Tristana, která late game nemá vůbec slabý. To stejné můžeme říct o Orianě. Já stále věřím, že síla Cassiopeii a hlavně Kai'Sa bude v late game větší než síla, co mají hráči týmu Orihen, a tím pádem bych se nedivil, kdyby byl prostě záměr jenom v klidu teďka vyfarmit a nedělat nic moc extra. Je to hrozná otázka, jako ve chvíli, kdy máš Kai'Sa, tak možná můžeš vždycky jít do toho late gameu, kvůli tomu, jak ten hrdina je silný na tomhle peči. Ale Tristana všeobecně měla vždycky hodně dobrý scaling. Asi ne úplně třeba tak brutální jako Twitch, ale... A nebo jako Kai'Sa. A nebo asi jako Kai'Sa, no. Jako zatím to tady nás působí, takže Kai'Sa opravdu těch teamfightech v lidu je schopná úplně zničit soupeřící hráče, ale musí si vždycky dát pozor na svůj positioning, protože ta range tam nebude tak velká, jako u té Tristany. Jezus teď stojí vzadu, doslova ponechal Forgivna na tomhletom tradu, aby dostal většinu damage. Asi nejsem jistý, jestli takhle hrajou hráči týmu Origin jenom kvůli tomu, že nemají vězy, a nebo jestli mají nějakou konkrétní obavu Solinu, možná oboje. Dematerializer byl ale použit, abych se nedivil, kdyby se možná potom mohlo stát. Že by třeba scházel, protože my jsme viděli už Karmu rushovat, Benrov comment na mě. Zajímavé, jestli Forgiven neměl rocket jump, anebo špatně natajmoval ten svůj odskok před Alistarem, protože nakonec musel healnout pro jistotu, aby tam nepřišel ten all-in od botlinky Excelu. Což není úplně nejlepší zpráva teďka pro hráče OG, že na té botlane začne mít problémy v 2v2, i přestože Forgiven má něco lepší farmu, tak se musí hodně bát o svůj život. Sendu stále AFK farmí topside, má úplně free yellow farm. Úplně free yellow farm s Cassiopeiou na top lane tím, že nepřišel ani o ten flash. No teďka reálně tak silný s tou kapkou za Cassiopeiu proti tomu, proti čemu hraje, že i Insek musí hrát velmi opatrně, když by chtěl ganknout top lane. No nemůže, dokud nemá Impale. Dokud nemá Impale a ideálně i flash, aby naflashoval rovnou tu Cassiopeiu. Tak pokud přijde nějaká outplay Petrifying Gaze, která by ho nedej bože zastunovala, tak by to úplně v klidu mohl být kill. Nicméně kill může být i na botlane, flash na Venzra. Ten se snaží utéct pryč, dostává ale taky stun, tady je teleport, vypadá to, že tým Excel to chce otočit, tady je Cassiopeia, okamžitý all-in přes tu Miasmu, ale nejspíš ten Bromův šít neprolomí úplně sama, bude potřebovat tím pádem trochu pomoci od Venzra. A teď to je pokus o first break, od hráčů Excel, Forgiven teďka sice dobil z báze, ale nemá tolik síly, Jesus si ještě nebyl ani nakoupit a tady prostě 40 hráčů. Tím Expect zapušoval top lane, on neměl připravené TP, což samozřejmě Sendu měl. No tady uvidíme, co to stínu s tou vivou, vypadá to, že by mohli. Se do toho pustí všichni, jestli si to chvíli potankují. Ten call na to přichází. A nakonec tady Excel s first break bonusem pro sebe. A rázem 1100 goldů lead. Ale tím to tady prvně vypadá všechno relativně dobře. Zajímá, jestli Kreml půjde pro ten Benrov comment zase, jako první. Už jsme to jednou viděli, konec konců. A ne, že by ta karma neměla moc damage.
měla i tak dost poškození a ten Venrov koment dělal docela problémy. A vzhledem k tomu, že Jezzis tohleto absolutně nerespektuje jako hrozbu, tak by potřeboval všechny svoje dematerializovače a Sion pro jistotu nehraje vůbec. Ve výsledku mohlo způsobit situaci, kdy Forgiven a Insek budou donucení bránit prostě ty Venrov koment miniony, protože Orianna tomu nic neudělá. On tam ani nefunguje, pokud se nepletu ten bonus damage z té pasivky do basic ataku od Orianny. Takže Orianna tomu dává za 40. A má to třeba 11-12 životů, že jo? No, byl to určitě solidní buy. Samozřejmě, ale to samé se dá říct o top lane. Sendu taky nemá dematerialize, i přesto, že věděl, že půjde proti tomu Sionovi. Což bylo úplně jasný, jaký item prostě Sion bude rushovat. Všem ta získaná první taneta, hodně brzo. Ale zajímavý flash dopředu od Duala. Ten získává i Summoner Flash to Expecta. Dobrý trade od Excel, ale jdou pro top lane taret. Origin na tohle nejsou připraveni nebo reagují hrozně pozdě, já upřímně nechápu. No, se zda, jestli Sendu na botlane to dokáže odbránit, 1v2. I kdyby to dokázal, ne, teda nedokázal, tak je to pořád podle mě lepší. Dobrý bait od Frogena, ten přemýšlí, že by tam hodil nějakou shockwave. Ta věž přeci jenom padá na botlane, ale Excel získají topside věž a k tomu půjdou pro Heralda. Je tam na trade maximálně, tak Cloud Drake, což není optimální. Já si nejsem jistý, jestli Origin vůbec správně čtou soupeřící hru, nebo jestli jsou tohle fakt trady, na který oni dobrovolně přistupují, ale tohle je docela basic makro. No, já upřímně mám pocit, že ta komunikace už není vůbec dobrá. Ta komunikace prostě mezi Insekem a zbytkem týmu. Já jako úplně nevím, jestli jak dobře Insek umí anglicky, a třeba nevím, jestli poslední dva roky se nebral nějaký kurz angličtiny a připravil se na angažmá prostě v Evropě nebo v Americe, ale přece přijde, že ta souhra s junglerem je tam minimální pro ně. Expect tady bude v nebezpečné situaci. No, nemá účko, nemá flash, tady zemře. Přibíhá ještě Insek, nakonec ta Shockwave zamotá kartama, First Blood získává naopak Expect, to je další kill pro Frogena. Team Excel tady ještě má problémy, nakonec získávají toho Heralda, ale Kraml musí brát nohy na ramena, Herald tam zůstane, neboť ho nemá kdo vzít. Z boku pro něj někdo může přijít a Kreml mezi tím vynavé dvojce utíká před Frogenem, stíhá se ještě trochu healnout. Inseka rutne na místě, narve do něj kvéčko, ale Frogen si pro něj jde, to kvéčko by mělo ho dorazit, jeden basic attack, Kreml ještě stíhá použít Q. Ale přeci jenom, tady Origin získají 3 killy z jedné situace. A Expect zahrál to hodně na hraně s tím Sionem, ale nakonec mu to vyšlo ta situace. Potankoval ohromné množství poškození a soupeřící hráči ho nedokázali usmrtit, než tam našel. Proč nikdo nejde pro toho Heralda? Ten nádherný knock-up. No, ten Herald... Já už zmizel. 30 vteřin tam leží. No, ale měl třeba 30 vteřin Sendu vzít. Místo toho poukuje Broma do štítu na midlane. Měli tam vizi, teď už ne, teď jim skončila i vize. Oni to mohli kdykoliv vzít. A rázem Origin se ujímají toho lídu. Prošli tam 3 killy. Denájnuli toho Heralda soupeřícímu týmu. 2 kill šli pro Frogena. Takže hned to vypadá o poznání lépe pro ně, jenom díky jednomu dobrému teamfightu. Který tam víceméně zařídil Expect téměř solo, bych řekl. S tím Sionem. Takže hodně dobrý play od něj. Ha, Benrov command už je tam na karmě, už tam svítí a už žádný, Sion jeden má, žádný dematerializovač, ani na jedné straně, ani na jedné, to se upřímně hodně divím. Proti Sionovi je to docela samozřejmý, že bereš dematerializovač. Sendu na top lane se bude docela potit, protože tam je ten Benr minion od Expecta. Vypadá to, že by možná OG chtěli sebrat toho Cloud Drakea. Vojce a Insek společně s Forgivenem by to vzali relativně rychle a nakonec se vypadá, že Tristana poběží pro tu botlane farmu, že jo, to si nemůžeš dovolit missnout, ani jedno CS-ko. A Venzer zatím s Ragebladem jako prvním itemem. Takže tady to bude asi ta víc na attack speed on hit effect založená, tedy Kai'Sa. Jsme viděli crit build, viděli jsme právě ten Rageblade build. Že ta variace tam určitě bude, co se týče tady toho hrdiny. Ano, ta enemy frontlinka je docela velká, když je tam Brom, Skyler, Sion, to jsou všechno hrdiny, kteří staví převážně ty resistence a životy. Dá se říct téměř exkluzivně, protože tam prostě se nechodí ani jeden Black Cleaver nebo něco podobného, jako nějaký producerech na top lane, ale tady to prostě budou
full životy a full rezistence pro všechny ty tři hráče. Takže ta frontlinka je to, co prostě Venzer primárně ve fightu bude hitovat, pokud nejde možnost na nějakou dobrou ultimátku na soupeřící backline, což bys ovšem chtěl vždycky. S tou Kaisou, prostě někam naskočit na jenom backlinku. Jako jsme to třeba viděli hrát Karzio. Za AHG. Kde on hodně skákal prostě do soupeřící backline a v jednu chvíli tam dokonce dával 1v2 proti Marksmanovém Medařovi docela úspěšně. Flash Impale, na jeden z targetů je to Kreml, který padne k zemi. Tohle je cena za to, že nemáš QSS. Benrov koment tady rozhodně nezachrání život midlanerovi. Timo Excel a Origin naprosto komfortně můžou začít pushovat midlane, zatímco Sandu je donucený do flashe, kde byl sevřen dvěma hráči a nechtěl jít pro žádný outplay, nechtěl to riskovat. No a Excel na té mapě jsou jednoznačně slabším týmem. Je vidět, že jakmile UG nabrali byť sebe menší lead, tak se snaží tlačit, co to jde. Tady to byla taková shockwave, spíš na pouk od Frogena. A on viděl tři hráče, kteří stáli na sobě, takže... Tak mu to nedalo. Takový ty. Ono upřímně ten cooldown tam zase není tak velký. A stejně teďka v teamfightu prostě ta shockwave jako neudělá větší damage, když soupeř má 20% životu. Tam není žádný execute nebo něco podobného, takže se to úplně v pohodě dá používat na ty trady. A i v minulosti jsme viděli častokrát, že Oriany na midlane používali prostě shockwave při nějakých extended tradech, když viděli, že tam prostě není ten kill potential. A jenom aby dostali soupeře na menší životy. A mohli pak pracovat s tou výhodou, že prostě enemy midlaner bude v ohrožení života, pokud by chtěl hrát agresivně. No a jestli někdo old school midlaner, tak je to právě Frogen, že jo. Takový to, farmení raptorů. To on zná až moc dobře. Jenom on patřil k jedním z největších farmářů v minulosti. Ještě pár let zpátky držel nějaké ty rekordy, co se týče CS ve 20. ve 30. minutě a podobně. No a dneska se snaží přiblížit humanoid levelu. No tak zatím se mu to nezadaří. Just joking, man, just joking. Samozřejmě, Frogen je takovou žijící League of Legends legendou ještě stále. Tak oni jeho jméno... Všechny legendy jsou ještě žijící, jako. Má, no, spoustu z nich je retirnutých. To jo, ale to neznamená, že nežijou. No jako, v našem League of Legends světě nežijou. Už prostě jsme se s nima rozloučili. Hej, jako, kámo, tak jestli je tady nějaký fanboy třeba Toyse, tak good luck with that. Jako, najdi si, kde bydlí a můžeš mu jít třeba poslat kitku nebo koupit čokoládu, ale no, spíš si myslím, že se s tebou nebude chtít bavit. Takže... Samozřejmě můžeme mluvit jenom o hráčích, kteří nějakým způsobem se ještě věnují LoLku. A upřímně je obdivuhodný, že Frogen to dokáže tolik let pořád v řadě. Bez toho, aniž by se tam dal nějaký retire na nějaký ten coaching nebo nějaký majitelování nějakých Origin. Rozumíš, že stále drží ten e-sport. Sledujeme ale Engage, Frogen jde s flashem do bezpečí. Tady je Wenser, který se ho snaží pronásledovat. Jezisův štít a Unbreakable zajistí bezpečí midlanerovi týmu Origin. No a Jense, který vybíjá dopředu, naopak hrozí Senduovi nějakým tím impalem. Já bych se nedivil, kdyby teďka přišly ty QSSka. A vypadá to, že Kreml už pro něj jde, akorát je otázka, jestli pak bude mít vůbec nějaký damage s tou karvou. Ale podle mě ho hlavně potřebuje Sendu, jako sůl. Jako sůl. Xpec začíná být hodně nepříjemný, teďka na to je Silencer dokázal víceméně solo získat tu botlane taretu. Hlavně pomocí toho banneru a toho kanonu, který tam měl velké množství práce. Lázitnout to tím autoatakem. Já to neumím. Banner of comment miliona lázitnout, to nejde. Vždycky, když už mám pocit, že je mrtvej, tak ho lázitnu a mrtvej není a je mrtvej až potom. No. Takže je to divný. No, byl bych opravdu hodně překvapený, kdyby Sandu nešel pro QSS, protože upřímně, když on teďka je na sidelince proti Cyanovi, tak Cassiopeia chce jít pak do teamfightů. Ne, že by její split push byl slabý, ona 1v1 je schopná obehrát v podstatě kohokoliv, obzvláště, když je to nějaký tank, ale stejně do těch teamfightů bude donucena, dřív nebo později, což jí nevadí, ale pokud dostane Flash Impale, tak je prostě dead a nemá nejmenší šanci to přežít pomocí Flashe nebo Seraph Embrace, to prostě nejde. Já bych řekl, že teďka by to 1v1 expecty vyhrál. Když by dokázal jako trefit ten svůj knockup do ultimátky. Ten Sion jako s tou Adaptive Helmet. Myslím si, že ne. Proti té Cassiopeii.
Když ta ještě nemá ani dost takové jenom tu Stena's Embrace. Není to Abyssal Mask, je to Adaptive Helmet. To znamená, že Cassiopeia ti se dává vodostný damage, ale ty jí taky. A ona má sustain v tom kitu, to je to nejdůležitější. Ona se reálně dohýluje, když ji chvilku necháš. A Sion hraje okolo cooldownu. Já myslím, že zkrátka nevyprodukuje dost damage, aby to Sendu nedohýloval. Otázka je, jestli mu nedojde mana. To je věc no, druhá. No, to s tom Adaptive Helmet jako... Jako fakt nemá moc damage ale Sendu do ní. To bude to dlouhý duel jako. Ale stačí Leandris a nebo Voidstaff a všechno je jinak. No tak si jo. Na druhém itemu už to bude pro Sendu mnohem lepší, pokud tedy je pro to QSS-ko. Tady je stun na pokus o odchyt. Oh, dobrý kombo. No, odhozen Insek utíká do bezpečí, dokonce to otáčí, čeká na ten Impale. Až Miasma vzbudila respekt v korejském junglerovi. Tak tohle si dual za rámeček nedá. Tohle mohl být relativně snadný kill na Inseka, nebo minimálně ten flash. Ale mysutý kombo na target, na který máš vizi po těch všech změnách, který Alistar dostal, aby to bylo jednoduchý. Ta karma bude fakt Gucci, kámo. Ona má Banner of Command, QSS, kapku. Ona opravdu jako jediný, co má na damage, je knížka a prsten ve 20. minutě. Jestli 53 teď ta, AP. Jestli teď ta karma bude mít nějaký damage, tak ten hrdina je nesmysl prostě. Nemůže mít damage, to je prostě tank support karma teď. Ale tak se jako karma hraje, upřímně, v téhle metě. Akorát většinou jdeš rovnou pro ty support itemy a ty ti nějaký AP přeci jenom dávají. Bývá zvykem, že se jde pro Athens, že se jde pro samozřejmě Ardent. A Banner of Command s QSS rushem. No, aspoň ty penetrační boty. Je pravda, že jako Excel fakt nepotřebují damage. Idem! Vencer musí jít do flashe, přichází ten sun, naprosto výborně Vencer obehrává Expecta, který flashuje do bezpečí. Tady je teleport, objevuje se Kreml, ten čeká, koho by venčí. Damage ale jde přímo do Sandu, který byl sebrán tím Impalem. Kreml se snaží dostat pryč, Dual se obětuje proto, aby koupil čas pro svého midlanera. No a tady vidíte, proč Cassiopeia potřebuje QSS. Já jsem si zrovna říkal, jak Venzer přišel na minion, on se jakoby zapnul ten stealth, aby potom dostal ten bonusový attack speed a říkal jsem si, jako jo, kámo, dostaneš attack speed, ale enemy team má docela engage, protože Sion vždycky může zaultit a jít po tobě a úplně přesně to se stalo. Prostě dostal ten slow toho Siona, jak přišel dopředu a tady to bude na short call a uvidíme, jestli Taxer to zkusí nebo ne. No, Kraml zatím zóní a hraje si s Frogenem, dostává spoustu damage, přeci jenom do té 1v1 chce jít a na ten moment přichází Olin. Taxer stále čeká, nemá svoje kvéčko, Forgiven ho chtěl odpálit, ten flashuje do pitu. Taxer nejspíš půjde pro tu 1v1, odpaluje se, ale Insek si pohlídal svůj smite. No, ten našel nějakých 400 životů, něco podobného v jednu chvíli, ale určitě to dokázali pro sebe sebrat. Ještě Forgiven musel flashnout zpátky, že se tam objevil už i Venzer na tu party. A nakonec Origin získali ten důležitý objektiv Fatou ve 22. minutě a ono potom jenom vyhraném teamfightu okolo Heralda. Oni začali brát ty tarety, začali brát ty objektivy, zabírali dva drakey. Tečka na Shora, 8000 goldů lead, tady to už by nemělo být nic složitého pro ně, jak ukončit tady ten zápas. Ale účko na farmu. A ještě získá flash. Taky fajný Sion. A běhá. Sendu se docela lekl, jako. Já se mu vůbec nedivím. On samozřejmě neměl nejmenší vizi v Riveru, takže on takže nevěděl, kdo bude. Myslel si, že tam samozřejmě jsou 4 hráči. Kdyby věděl, že je to samotný Sion, tak tomu jenom uhne, hodí pod něj Miasmu a pak zjistí, že mu nic nedělá a odejde. No, to si tak nějak. Oni by se řekli, že se vlastně nic neděláme, jo. To se nehrám oba tanky, ale jeden z nás má 200 magic rezistencí a druhý nemá penetraci, takže fajné. Ona už ta maska dost pomůže. Alespoň redukovat tu redukci, víš jak. Insect teďka v problémech, přichází Miasma, ale přesto Origin si to nedělají složitější. Oni jdou pro boje, že mají Banner of Command Miniona a hádej, kdo nemá dematerializovač. Nikdo. Všichni ho nemají. No což tenhle ten moment je samozřejmě větší problém pro Excel než pro Origin. A já myslím, že i kdyby si stoupili do báze, tak jenom můžou sledovat ten kanon, jak to finishne sám no, tu hru. Teďka by měl pospíchat botlane, proto bylo Forgiven minionu. Velmi zastříněn tady tímhletím minionem zatím v téhle hře. Další. Ne, že by odváděl špatnou práci, ale hele, další kanon, máme Banner of Command? Nemáme, máme vlastně jenom jeden.
Pokus o engage, jenom na Frogena, přichází účko, okamžitý flash, zůstává tam Dual vytažený. Dobrá Petrifying Gaze, odchytává Insekala, ještě lepší Shockwave, znamená double kill pro Frogena. Jazzis pokračuje na Sandu, ten to otáčí do Forgivenále. Triple kill je něco, co si Frogen vezme pro sebe a tohle by mělo být finito. A jej, pokus o engage, ale opět výborně zahrál Xpex s tím Sionem, on tam zaultil tři enemy carryčka v té backlince, koupil hrozně prostoru pro svoje spoluhráče a hře s tou Goldou Advantage a s tím našerbuffem, to už pro OG nebylo nic složitého, tady to dotáhnu do konce. He, fontánka, kluci. To štípe. Takže to ještě nebude end. Super. OG trolling. Mám takový pocit, že oni to trolejou. No, jako jo, no. Jako nejednou to prostě ve dvou, že jo. No mohli, bych chtěl. No ve čtyřech mohli, ano, ale pak dva se řekli, hele laser, je pálí. A druhý fakt, je pálí. To by to byl čekal, že jo. Hřeje ruce, barví tváře. Červená se, laser v bázi. Červená se, laser v bázi. Oh, bolí, bolí. Nexus stojí. No, dobrý, jsme se nechali unést. Jo, ještě není šestá hra, že jo? Ano, ještě není šestá hra, ono to přijde. Vždycky to psychické a fyzické vyčerpání po 6 hodinách komentování vám dáme pořádně pocítit v poslední hře, kterou zase určitě budou hrát Atlantis. Ale zase, který regionální stream měl včera rozhovor s Forgivenem, že? To je pravda. Čím on je na YouTube? Já myslím, že se budem tvářit, že se to nestalo. Jak asi ne. No! Excel dostali ještě jednu šanci. Od old schoolerů, ne z 1.6, ale z Origin. A tenhle ten moment to vypadá, že toho zkusí Excel využít úplně naplno. Je tam popnutý ten Predator Taxer. Stojí vytažen vepředu, odpaluje se přes tu Bloomu a Excel dokonce chtějí bránit tier 2 na topside. A mě Xpex se prostě může stopnout dopředu a je mu to úplně jedno. On teďka tankuje Excel, taretu, ale budou muset najít opening a to jakože hned, než se jim navalí ty vlny minionů do báze. Engage přichází v tenhle ten moment na Cassiopeu, ten bude úspěšný, přichází okamžitý channel crowd control, tam je flash od Duala, Shockwave ale chytá znovu Sandua, který umírá jako první. Tohle to hodně přehnal, vytažen, Vencer rozdává damage, to stejné, ale Forgiven skáče, row 3-1, odpaluje fokus na druhý, jako tutoriál, kill si sebere Sion a Kraml musí do fleše. Vencer rage quituje zápas, neboť ví, že tohle to pointili, no a tohle je ten důvod, proč Sandu měl mít QSS jako druhý item. Ale Origin tady výborně, i přesto, že úplně na začátku zápasu chcel sebrali drobnější lead, tak pak to dokázal točit v těch skirmiších, v těch teamfightech. A upřímně za mě to byl hlavně Xpex s tím Sionem, který tam dělal hrozně moc, teďka opět to byl on, který nastartoval ten teamfight, našel tam ten odchyt. Stejně jako v těch předchozích situacích a ukázal, že i z té toplinky s tím tankem prostě můžeš udělat něco pro svůj tým. A já si myslím, že zbytek OG se pak výborně svezl, Frogen tam získal ty dva killy, tím pádem pro Forgivena nebyl žádný tak v teamfightech, protože on jakoby nebyl ta největší hrozba ještě v tady té minutě, i přestože už tam ty itemy měl, takže ten je úplně prostě jakoby free focus na koho chtěl, si dokázal tam vždycky někoho zabít v těch teamfightech. Insek s tím skanerem ukázal, že to dokáže prokomunikovat, že prostě někoho flash nedá mu impale, ten target zabiju, protože QSS ještě nikdo nemá. Takže zatím pro OG tady ten zápas o dost lepší. Samozřejmě pro ně vzhledem k tomu, že tolik času určitě nestrávil tím tréninkem před začátkem Masters, tak bychom čekali, že spíš v průběhu té ligy se budou zlepšovat a zlepšovat upřímně. Že se prostě budou sehrávat, že využijí jakoby ty volné dny a ty volné časy ještě na nějaké ty skrimy a postupem času to bude lepší a lepší. A určitě v tom playoff to nebude tým, který by si ho potkal, když teďka s největší pravděpodobností nepůjde z prvního seedu, ale z druhého nebo z třetího. Super. Origin jsou za náma. Kdy bude hrát Clicktech konečně? Tady! Pátá hra. Dneska je 16. Takže dneska nejsou Clicktech, jo? Takže tak nic, no, nevadí. Pět dalších zápasů, sice bez Clicktechu, ale zkusíme si je užít, no, nedá se nic dělat. Nikam neodcházejte, hned budeme zpátky. Na viděnou. Super, no. Playing better together. How did they